Kdyby, kdyby Artu fungovala přípojka ke kompu, což mu asi nefunguje, protože ten kruhový univerzální Star Wars port... nemáme. Já jsem Medojet a tohle jsou moje streamy. Můj oblíbenější droid ze Star Wars. Hmm. Hádám, že IG11. IG11. Celkem. Jakože. Tej ten týpek z Mandaloriana. Já nevím, no, ten droid je asi. Předtím jsem měl nejradši Artu na 100%, ale. Tenhle droid je cool. Jo, ten z Rogue One, ten byl taky dobrý. BD1. To je proto, že už jsem měl žízeň. Je to BD1, ukaž se. Ukaž se BD1. Ježíš, tady ten malý smrdex. Mně právě přijde, že oni jsou všichni ty droidi úplně stejný. Nebo jakože všichni ty droidi byly úplně takový strašně useless. Že to je prostě, jo, tady malý kreten, co umí svítit na věci, navigovat. Prostě píčoviny dělá ten droid, jo. A to je prostě tenhle ten i R2, D2 i Tady BBA, to jsou prostě všechno takový podobný, dobře já vím, že zrovna R2 a BBA jsou astromechové, takže mají tak nějak jiný funkce než tadyhle s BD1, ale prostě jsou si furt tak nějak podobný tím, co prostě tou funkcí pro příběh řekněme, okej. Okay. BD1 je jediný droid, který bych měl mít, chtěl mít v běžném životě. A... To já nevím teda, proč zrovna tohohle. Jako dělá to samý, co všichni v ostatní droidi, když na to přijde. Nebo jako víš co, R2 s těma upgradeama by ti byl úplně stejně užitečný, akorát je větší no, je to jako, to je férová popelnice. Kdybych ho měl na rameni, okay si myslel, že otevře, otevřel tohle. Ne, to jsou Seagulls, to neotevřu. Ale to, jo, ale je prostě jako z hlediska toho příběhu plně stejnou funkci BD1, R2 i BB8, kde prostě něco nahekuje, ukáže nějaký hologram, někam tě dovede, prostě takovýhle záležitosti. A může ti dát healing, Artu ti může taky dát healing, akorát ho musíš dát do toho slotu na kam dal Luke lightsaber a může ti hodit v pohodě úplně ten samý healing, že jo? Není to tak, že by BD1 měl sám o sobě nějaký lékařský schopnosti, dovednosti nebo něco takového. Ale bože, očkat. Tenhle ten K2SO, byl taky hodně cool, kvůli tomu, kvůli tý jeho osobnosti. To je jako pravda. Ale hlavně ale rostomilej, bych na ní balil chicks. To jo, stejně už měl jakýkoliv, jakýhokoliv droida ze Star Wars, by se ti nejvíc vyplatilo ho prostě strašně střelit. By za bys tohle z toho mohl prodat, ty vole? Nějakým jako Boston Dynamics nebo takhle, bys prostě jednoho toho droida úplně, aby ho mohli rozebrat a zpětně vytvořit něco úplně stejného, tak bys ho mohl prodat prostě za 20, 50 milionů dolarů, já nevím, něco takového. To je šílený, bys si do konce života nemusel na práci ani šáhnout, kdyby se ti chtělo, jako. Nebo aspoň, víš co, jako v reálu ten droid ti asi nemůže přinést nikdy tak velký užitek jin... <laughs> jako, když, když si ho necháš. když já nevím, Artu asi nemá porty. Jsem si chvíli říkal rozmontovat mrtvý feels bad. Spíš by <laughs> po tebe poslali korporaci, co by ho chtěl získat. To by se natáčel na mobil, pak si stříhal film. Jak se 2 jsou přátelíš, pak ho nebudeš schopen ani prodat. A tak jako... To je výhoda, mohl si natočit 20... Mohl si založit celý YouTube kanál, tyjo, kde by prostě K2SO čet fakta z Wikipedie nějaký Star Wars fakta z Wikipedie prostě. Hej, to by bylo, to je možná docela dobrý koncept, ale na stejně bys nevydělal tolik. Ale mohl by si těch videí třeba za dva dny, za tři dny natočit úplně tak moc. Co Google ty vele? Shut up! Dobrý. Já bych si ho patentoval, pak bych ho odevzdal věcům, aby ho mohli vyrábět masově na tom vydělával. Nebo vtipy. No cokoliv, že jo. Prostě k 2 jsou kanál. Úplně dokonalost. Akorát by bylo blbý, že by si nejspíš všichni mysleli, že to je stejně jenom nějaký. Já nevím. Prostě by lidi úplně nevěřili, že ten droid tam funguje, ten nějaká loutka nebo něco takového. To by si s ním musel dělat nějaký šílený věci. Nějaký vlogy prostě úplně na ulici by si s ním <laughs> musel natáčet, nebo já nevím. Přidělat tříselnou přípojku vyřešil, boži. Keď ty se mi přijde děsivej, to nechci mít doma. Jako jo, no. Ale stejně si myslím, že nejvíc užitku z jakýhokoliv Star Wars droida by bylo prostě ho prodat někomu, kdo by to byl schopný nějak tak replikovat. Jenom antenka mu chybí k dokonalosti. Já takový ty pidi droidy, co byly na Star Destroyerech, skvělý na nakopnutí. No to je mouse droid, to je někdo už psal nevím, jestli on má určitě nějaký uh, profesionálnější název. Ale jakoby, když vyhledáš mouse droida, tak ti směle vyjedou tadyhle z ty malý kreténi, co jezdí kolem dokola. Jo jo. Stejně takový. ale z toho legato to vypadá v podstatě legit. Jako, myslím si, že kdyby ve filmu místo tohohle z toho, najednou projelo, kde je ten lega? Tady to? Tak si toho nevšimneš. Myslím, že ne. Myslíte, že jo? Název videa straším lidi smrtícím droidem IG-11. Šílené. <laughs> jo no. IG-11 mi se hrozně líbilo, jak se hejbe. Prostě proti k 2 so Mi tady z to přišlo jako mnohem efektivnější vraždící droid. Je otázka. Kdyby, Artu fungovala přípojka ke kompu? Což mu asi nefunguje, protože ten kruhový univerzální Star Wars port... nemáme. A USBčko Artu asi tím nedisponuje prostě. A taky přes USBčko nemáš tak velký možnosti interakce s počítačem jako přes tu Star Wars přípojku, že jo? Mandalorianovi byl G11 mega cool. No já si myslím, za mě byl právě za mě je prostě víc cool než K2SO, když na to přijde. Jako, kdybych měl udělat nejlepší vraždící robot ze Star Wars, tak u mě prostě vyhrává G11. Ale K2SO je dobrý. Asi, asi nejzábavnější postava z celého Rogue One. Jako X-Wing. Ten by ti sebrali hned, že jo? Dnes jsem viděl poprvé Star Wars. No vidíš to, Viktore? Droidem, Androidem a robotem. Prosím tě, robot je jakákoliv mechanická záležitost, nemusí si nějak být vědomá vlastní existence, nemusí umět dělat... Myslím teda, jako když na to přijde, protože se tomu říká, jo, kuchyňský robot, prostě robot je jako stroj, který něco dělá. Droid by nějakým způsobem měl fungovat autonomně. Android je, jestli se nepletu, člověk s mechanickýma dílama to, bych ho nechal reprodukovat, udělal si repliku. Uh. Koukni na, na Aliexpress, najdeš přechodku se Star Wars, univerzální příchodky na, na USB. To ten nejvíc smrtících droidů. Ale nevím, počkat, schválně, protože on když Čapek vytvořil to slovo, počka, a robot versus Android versus droid. Ne, kyborg je vlastně z má lidský části. Robot je počítačem naprogramovaný stroj, speciálně designovaný, aby udělal komplexní úkony e, rychle a precizně. Androidi jsou humanoidní roboti, kteří jsou vytvořeni tak, aby vypadali jako lidé. A droidi, droid je prostě zkráceně na slova Android, což označuje robota, který vypadá nebo nevypadá jako člověk. OK. Robot. Droid. Hmm. Je to skoro to samý. <laughs> Tum! Tum je tobě hero. Robot je odvozeno od robotníka. jako <laughs> jo, ale... Droid. Stroj. Humanoidní robot. Gratuluju k tomu, že jste se dostali až na konec videa. Když už jste tady, tak byste třeba mohli dát odběr nebo like, po případě dislike, či snad napsat nějaký ten komentář a tak podobně. Díky za sledování a čus.